Vítejte u sledování dalšího vydání Karvinského expresu. Tentokrát se podíváme na napínavý boj karvinských házenkářů s hráči Madeiry a zastavíme se i v knihovně, kde hledají dobrovolníky. Karvinská regionální knihovna se letos zapojila do Mezinárodního dne darování knih. Zaměstnanci mezi sebou uspořádali sbírku a oslovili dětský domov Srdce a také nový domov pro seniory, kam knihy a časopisy darovali. Seniory z nového domova navštívili zástupci místní regionální knihovny, aby rozšířili škálu knih, které má nový domov k dispozici, a také je pobavili prostřednictvím krátkého divadelního představení. Karvinská knihovna se v letošním roce zapojila do Mezinárodního dne darování knih a oslovili jsme dětský domov Srdce a také domov pro seniory Nový domov, kde jsme zahráli i pohádku a přivezli jsme knihy, jelikož jsme uspořádali sbírku mezi zaměstnanci Karvinské knihovny. Pro seniory se podařilo sesbírat hlavně beletrii, ale v jejich knihovně přibudou i dětské knížky nebo encyklopedie. Máme tady zajištěnou velkou knihovnu na zapůjčení knih. Běžně je využívají i rodinní příslušníci, dobrovolníci, kteří si je sami zapůjčují nebo chodí číst uživatelům. Část uživatelů si ještě knihy čte sama, ale bohužel u některých, když už mají problém se zrakem, předčítáme nebo předčítá rodina. Někteří seniori si hned po předání vybrali pár knižních titulů ke čtení. Mám Temné říční proudy. To je od Charnona Baldona. Teď čtu takové odlehčené, ráda čtu od Javořické, od Pitnerové a takové odlehčené v čtení. My jsme od dětská četli a já jsem kdejaký papírek našla, všechno jsem to četla, i když to bylo na zemi. Ráda čtu. Jenomže už mi oči neslouží tak, ale stejně ráda čtu. Seniorům knihovna ještě zahrála krátké divadelní představení. My hrajeme u nás v regionální knihovně Karvina, jak na polském oddělení, tak i na českých dětských oddělení, ale hráli jsme třeba už i pro seniory v Loukách, teď tady, takže my ukazujeme lidem, že knížku můžeme nejenom přečíst, ale můžeme ji nějakým způsobem prožít. Dnešní akce byla velmi zdařilá a věřím tomu, že s regionální knihovnou navážeme i do budoucna nějakou úzkou spolupráci. Knihovna se snaží, aby knihy byly dostupné kdekoliv. Nedávno darovala knihy na oddělení do nemocnice v Ráji, zprovoznila i knihobudky na vlakovém nádraží, krytém bazéně nebo letním koupališti. A v regionální knihovně ještě zůstaneme. Tato organizace rozšiřuje své dobrovolnické centrum, které úspěšně funguje delší dobu. Nově může v pobočkách knihovny pomáhat široká veřejnost. Regionální knihovna hledá nové dobrovolníky z řad veřejnosti. Dobrovolnictví v této organizaci funguje několik let. Knihovna například spolupracuje dlouhodobě s Mládežnickou radou Karvina, třeba při realizaci knižního jarmarku. Vzhledem k počtu poboček a množství celoročních akcí, ale potřebuje další pomocníky přímo do knihovny. Přihlásit se můžou muži, ženy, děti, mladí, seniori, je to úplně bez nějakého určení věkového, takže přivítáme každého. Hledáme přímo na určité činnosti, co se týče momentální nabídky, takže hledáme třeba někoho šikovného k dětem a s dobrými nápady, který nám může pomoct při realizaci karnevalu, který se bude konat v Karviné 6 v oddělení pro děti a mládež. Nebo třeba zháníme dobrovolníky na celostátní akci Noc s Andersenem na oddělení polské literatury i na dětské oddělení Karviná Mizerov. V průběhu roku akcí, které vyžadují pomoc dobrovolníků, budou přibývat. Bude potřeba například balit knihy, přelepovat knižní fond nebo šít plátěné pytlíčky do semínkovny. Je dobré sledovat stránky nebo Facebook knihovny. Časově jde zhruba o 4 hodiny týdně. Hledáme dobrovolníky buď jednorázové, ale také dlouhodobé, takže pokud se někomu u nás zalíbí, tak samozřejmě nemusí dělat jenom tu jednu činnost na nějaké konkrétní akci, ale může se stát dlouhodobým dobrovolníkem na různé činnosti. Přinese jim to pocit naplnění, doufám, pocit toho, že dělají dobrou věc a možnost zúčastnit se našich vzdělávacích kulturních akcí a různých volnočasových aktivit, které v knihovně pořádáme. Dobrovolnictví má na starosti knihovnice Denisa Rytířová. Zájemci najdou ve středisku hudby a umění regionální knihovny ve Frištátě. Je možné ji kontaktovat i na níže uvedeném e-mailu nebo telefonním čísle.
Karvinští fotbalisté zvou širokou veřejnost a fanoušky na další domácí zápas. Uskuteční se v neděli 23. února od 14:30. Hrát budou proti Teplicím. Karvinští extraligoví házenkáři porazili před naplněnou halou loňské finalisty, hráče z Madeiry, a to v rámci evropského Challenge Cupu. Postupují tak do čtvrtfinále této evropské soutěže. Házenkářská hala v Karviné v neděli opět praskala ve švech. Karvinští fanoušci si nenechali ujít odvetu Challenge Cupu s loňským finalistou této soutěže, házenkáři z Madeiry. První utkání venku dopadlo lépe pro portugalský tým. Utkání skončilo 30-27. První výsledek v rozdílu jen 3 branek a podpora fanoušků dávali všem naději, že doma výsledek karvinští otočí. To se také stalo. Utkání skončilo 33-27. My jsme ohromně šťastní, tohle to je opravdu pro nás takový malý zázrak, ten postup dal do dalšího kola v evropském poháru. My jsme nesmírně šťastní. Jo. Víte, že ten soupeř byl opravdu hodně těžký. Jo. Jak v tom prvním poločase jsme fakt hráli na krev, to bylo, doufám, vidět, a oni se pořád drželi, jo. My jsme nemohli odskočit, pořád jeli, oni opravdu jsou hodně zkušený mančaft. V tom prvním poločase taky točil tu sestavu trenér hostů, aby udrželi síly. A my jsme opravdu v tom závěru, v těch posledních 7-8 minut rozhodlo, kdy jsme, tam to bylo ještě plus 3 a odskočili jsme na těch plus 4-5 a tam už jsme pevně věřili, jo. Tam opravdu ty síly naše tím srdcem a fanoušci nás tam dotáhli. V odvětě byli karvinští více sebevědomí než na Madeiře, i když ani tam podle trenéra nehráli špatně. Oni tam na nás na Madeiře nehráli 7-6, ale my jsme věděli, že to hrajou, na to jsme se připravovali a tím nás přehrávali a v tom závěru oni hodně spěchali už, jo. Tam udělali 2 chyby, z kterých my jsme pak dali gól. Možná jsme tam měli až moc velký respekt ze soupeře a tady opravdu věřili jsme do posledních minut a vyplatilo se to. Tlačili a v těch 7-8 minutách jsme to konečně protlačili na těch plus 4-5 a tam už jsme to dokonce udrželi. No. Doma byli karvinští připraveni na jejich obranu a trochu změnili taktiku. Oblíbený systém 7-6 hráli tentokrát jen ve dvou útocích. Náročný zase zápas. Věděli jsme něco z videa z minulého zápasu, nějak jsme se snažili se z toho poučit z chyb a myslím, že až na nějaké chyby, které tam samozřejmě byly, bylo to lepší jak na Madeře. Soupeř byl určitě těžký, pohyblivý, ale podcenil nás, trošku nás pozvražil před zápasem a vidí se, že se jim to pěkně vymstilo. Tím tlakem, co diváci vytvořili fanatickou atmosféru, jsme je prostě ubili doma. Jenom mi bylo důležité to vydržet, jak dneska, když oni přišli na 2, měli jsme útok na 1 a jsme se ubránili, tak to jenom to bylo. My jsme to zvládli, překonali, išli dál. To by mohlo se stát i na Madeira, mohlo i na Dukle. Stalo se tečkom. To je dobré, my jsme věřili to, co děláme. Naplněná hala byla pro hráče na palubovce burácejícím motorem, dodávající potřebnou motivaci a sílu dotáhnout boj do vítězného konce. Fanoušci skvělí, jako to se potom hraje a vidíte, že ti kluci vřeli, jako opravdu tam nechali všechno na tom hřišti. Super, děkujeme ještě jednou fanouškům všem za obrovskou podporu a obrovsky nám pomohli. I tento rok nejlepší kulisa i to je jeden z důvodů, proč jsme postupili. Oslava z postupu bude už brzy nahrazena opět tvrdým drillem. V neděli už nás čeká liga, skončil nám tady ten zápřah opravdu těch 6 zápasů, co jsme hráli středa, víkend, opravdu to bylo hodně náročné, my jsme to takhle ještě nezažili. Vlastně to bylo to konce ledna, až doteď jsme jeli v zápřahu, konečně potřebujeme potrénovat v tom týdnu, dát si normální týden. A no a teď zase přepnou na ligu, no. Nejhorší jsou, je to přepínání, jako v hlavách pořád pohár, český, evropský, liga. To je opravdu nejtěžší tady to přepínání té hlavy na každou tu soutěž a na každou jiného soupeře. Fanoušci jsou zváni na příští zápas házenkářů, a to tuto neděli 23. února, kdy se v házenkářské hale utkají s novým veselím. Zápas začíná o 10:30. Zpráva ze sportu uzavřela Karvinský expres. Další reportáže pro vás chystáme na víkend, tak se nezapomeňte dívat i příště. Na viděnou.